Veselský magazín je tady, milí diváci, dobrý den. Dobrovolní hasiči z Veselí nad Moravou mají nový vůz. Finančně na něj přispěli Jihomoravský kraj a město. Nové vozidlo převzali slavnostně příslušníci sboru dobrovolných hasičů ve Veselí nad Moravou. Jeho výhodou není jen moderní vybavení, ale i počet sedadel. Uveze celou jednotku určenou k zásahu. Měli jsme akorát Aviu, to je jako cisterna, cca 8, ale bylo to pro málo lidí jenom, pro 3 lidi. Vystavilo místo. A právě toto auto, co dostáváme, to je prakticky aj dopravní, no. Že tam vleze 1+5. Předání vozidla provázela malá slavnost, kterou hudebně doprovodila mládežnická dechovka ze základní umělecké školy a nechyběla v ní krátká bohoslužba. Některé dobrovolné jednotky si pořizují starší techniku, kterou například už vyřadili jejich profesionální kolegové. Ve Veselí šli ale cestou nákupu nového vozu. Samozřejmě vše se odvíjí od finančních prostředků. Nakonec přišlo k rozhodnutí, že město dá tu základní částku na pořízení tohoto auta s tím, že požádá o pomoc Jihomoravský kraj. Auto stálo 2 miliony 400 tisíc korun. Kraj přispěl 800 tisíci, zbytek doplatilo město. Podle radního Jiřího Jandy dává Jižní Morava hasičům nejvíc peněz ze všech krajů. Za posledních 5 let to bylo 180 milionů korun a před několika dny schválilo krajské zastupitelstvo dalších 51,5 milionů. Nejsou to dotace jenom na automobily, ale jsou to dotace i na zlepšování tentokrát prostředí hasičských zbrojnic. Bylo to celé roky na různé výstroje, výzbroje pro hasiče a tak dále, takže podle toho dotačního titulu mohou žádat o spoustu dalších věcí. Dobrovolnou jednotku ve Veselí nad Moravou tvoří 14 hasičů a všichni se účastní výjezdů. Do hašení požárů se podle Pavla Matušů zapojují přibližně 15krát ročně. Základní škola Hutník oslavila Den matek velkou školní akademií. V kině Morava na ní vystoupilo na 300 dětí. Pestrou paletu písniček, tanců, scének nebo sportovních ukázek přinesla školní akademie, kterou Veselská základní škola Hutník uspořádala v kině Morava. Věnovala ji všem rodičům, ale zejména maminkám, které právě slavili svátek matek. Je to příležitost za prvé, za druhé si myslím, že je to svátek natolik hezký, že si zaslouží tady to vystoupení. No a pak samozřejmě tím sledujeme i další věci, jako to, že ty děti se naučí vystupovat před větší skupinou lidí, naučí se i třeba, nebo zbavujou se trémy a takové věci, které do života určitě potřebovat budou. Děti účinkovaly sólově i kolektivně. Chybět samozřejmě nemohlo vystoupení žáků z pobočky školy v Milokošti. Připravili jsme si 2 pěvecká vystoupení plus 1 pohybové cvičení s hudbou. To nacvičili 1. a 2. třída. Je to takové veselé vystoupení. Děti tančí na téma popeláři a jsou v reflexních vestách, mají barely, tak je to takové vtipné, protože přece jenom i my jsme v mládí chtěli jezdit na tom stupátku popelářský. Na základní školu Hutník ve Veselí nad Moravou chodí přibližně 470 žáků. Do akademie se jich zapojila většina. Učitelé se na tom podílí všichni, někteří nacvičují, jiní se starali třeba o výzdobu nebo respektive propagaci a takové věci, technickou záležitost, takže v podstatě pedagogové určitě všichni. No a děti, já bych to odhadoval, asi kolem 300 dětí z celé školy se toho zúčastnilo. Ztrátou času určitě nebyl ani nácvik vystoupení. Kromě souhry nebo pohybových dovedností si některé třídy procvičily i angličtinu. Kafe v kině tentokrát patřilo originálnímu pojetí folkloru. Představila ho kapela Punk, která do Veselí přivezla i své nové album. Folklor v netradičním hávu představila v kafe v kině ve Veselí nad Moravou brněnská kapela Punk. Trojice, kterou tvoří zpěvák a houslista Michal Kristýnek, cymbalista Eduard Tomaštík a basista Jakub Nožička, nazývá svůj hudební styl postfolklor. Za
Základem jsou lidové písničky, jejich textová stránka je velmi věrná. Úplně jinak je to ale s hudbou. Tu členové Ponku přetvářejí podle svých představ, takže posluchač sice snadno pozná originál, překvapí ho ale, nakolik jsou schopni ho členové kapely upravit. Muzikanti, kteří hrávali v minulosti i folklor, se nechají inspirovat jazzem, rockem nebo klidně hip-hopem. Skupina vydala na jaře první CDčko, jehož kmotrem byl Jiří Pavlica. Tematicky se věnuje hororovým událostem, především vraždám, takže nijak nepřekvapí název Kruté písně. Zabili Janka, Janíčka, Janka, místo jelena. Kapela představila své album pochopitelně i ve Veselí nad Moravou. Její členové zároveň spokojenému publiku dokázali, že se hudbou mimo folklor nejen inspirují, ale že ji umí i velmi dobře interpretovat. Jako závěrečný přídavek dali jednu z nejslavnějších popových písniček Hotel California od amerických Eagles. To bylo z Veselského magazínu vše, milí diváci. Přeji vám krásný zbytek dne a budu se na vás brzy těšit.